Tradiční akce Červnový divadelní festival se letos v Hradci Králové uskuteční v plném rozsahu. Kvůli pandemii koronaviru nebylo vůbec jasné, zda se festival uskuteční nebo v jaké podobě. Rozvolnění nakonec umožní festival realizovat v plném programovém rozsahu, včetně zahraničních hostů, a diváci se mají na co těšit. Tak nabídneme 4 zahraniční soubory. Prešovské národní divadlo, nezávislý soubor ze Slovenska, oceňovaný, respektovaný, který přiveze inscenaci Kramerová versus Kramer. To bude 18. června od 16 hodin ve studiu Beseda. Ještě ten den zahájíme festival inscenací Slovenského národného hledaliště z Mariboru. První festivalový pátek se vůbec ponese ve slovinském duchu, kdy se v rámci festivalu 2 inscenacemi představí také loutkové divadlo Lublaň. Diváci se mohou dále těšit na hlavní scéně Klicperova divadla, na Litevské národní divadlo z Vilniusu. Tradiční důraz bude festival klást na regiony a prezentaci výrazných počinů českých regionálních scén. Představí se tady několik tuzemských divadel, včetně 2 pražských významných souborů. Svoji dávku divadelního umění divákům naservíruje i divadlo Drak. Já bych rozhodně diváky rád pozval na dračí víkend, na celý víkend, který prostě bude pestrej, kde od ranních hodin až do večera bude prostě jedna akce střídat druhou. To myslím, že bude velmi nabitý. Ostatně tak jsou na to i naši diváci zvyklí, myslím, za ty roky. A pak mám zároveň radost z některých nových hostů, který se nám sem podařilo poprvé převést, ať už z těch zahraničních typu katalánských souborů nebo francouzských Lanuet, tak i z českých divadel, které vlastně u nás buď nehrály nikdy, jako divadlo Bajka nebo Bratislavské bábkové divadlo, nebo u nás nehrály dlouho, jako divadlo Lampion Kladno, malé divadlo České Budějovice. Žít divadlem bude Hradec Králové i venku. Hrát se bude na těch tradičních scénách. Žižkovy sady, 2 šapito, hudební a divadelní, to už je takový standard. V městské hudební síni, a to jak v kostele, tak v rytířském sále a samozřejmě v tom atriu, v atriu radnice na Gočárových schodech, malé náměstí. To jsou ty naše tradiční místa. Dál ale máme připravenou taky novinku, to je dvorana Nového Adalbertina. Tam vlastně se každý den odehraje 1 až 2 představení souborů z východních Čech. Diváci budou muset i přes rozvolnění dodržovat nastavená hygienická opatření. Snažíme se ve spolupráci tady s hradeckou hygienou dodržet všechna opatření, která jsou vlastně povinná. Došlo k tomu, že budeme muset vlastně Žižkovy sady oplotit. To samé se týká naší letní scény, protože tam vlastně hrozí největší takový nebezpečí toho zhlukování lidí. Divadelníci budou o hygienických opatřeních diváky informovat na webových stránkách. Divadelní festival se v Hradci Králové uskuteční od 18. do 25. června a do dalšího čtvrtstoletí existence vstupuje s novým názvem Regiony, Mezinárodní divadelní festival Hradec Králové.